Ahoj, jmenuji se Anna, já jsem z Kazachstanu a letos jsem absolvovala scholastiku a tady mám napsanou neumím nic, ale chci to zkusit, takže to je fráze, kterou jsem říkala během toho celého studia, protože já jsem zjistila, že možná kvůli svým, že nemám dostatečně znalosti nebo zkušenosti, tak prostě bála jsem se udělat nějaké projekty, i když jsem prostě chtěla něco podobného udělat a vlastně o tom budu říkat. A každopádně tady mám pár fotek z toho mýho života na scholastice a řekla bych celkově, že to bylo docela zábavný, protože jsem našla tam docela skvělých kamarádů a prostě bavilo mě to a řekla bych, že nám na to dávali docela volnou ruku, i když jsme měli nějaké přesné zadání, tak vlastně stejně jsme prostě mohli udělat cokoliv, co jsme chtěli a možná bych začala svou absolventskou práci, kterou jsem udělala tak, že tady jsem začala tím, že bavila mě fotka a jsme s kamarády začali dělat, zvětšovat a fotky a pak je vyvolávat a zvětšovat ty fotky a začalo se to ve fotokomoře, teda v koupelně a to jsou ty výstupy, které vlastně vznikly a až od archivu na ty fotky a filmy po i ty po tu kapesní lupu. Takže já jsem přistupovala k těm zadáním tak, že jsem na nějakou neurčitou dobu byla v uvozovkách odborníkem v této sféře a chtěla jsem dozvědět co nejvíc informací a vlastně ptala jsem se ty naše kamarády, které fotili, co pro nich jakoby znamená ta ideální fotokomora a oni pak říkali, co by chtěli vidět v tom a já jsem přišla na to, že v té fotokomoře to je docela experimentální proces, ale zároveň potřebuje nějaký systém. Právě proto jsem udělala různé manuály, protože jsem to furt musela nějak dohledávat, nebo ty materiály byly docela amatérské nebo ručně psány. Takže vznikla taková malá knížka, lookbook, do kterého byste mohli zapsat ty informace, které děláte během toho procesu a vlastně tam jsou i různé manuály, které by vám pomohly během toho, když vyvoláváte ty fotky. A další, měli jsme dělat písmolínu, protože v tu dobu mě bavila IDM hudba, tak jsem se rozhodla to udělat na takovouhle tému a to je moje první zkušenost s modulární syntezátory. Tady já jsem se rozhodla jít na workshop, který říkal, že bude trvat 2 hodiny, ale trval 4. Takže mi z toho docela bolela hlava a bylo to pro mě fakt těžký. Že jsme dělali to v nějakém softwaru, který se jmenuje VCV-Rec a prostě to je nějaký simulátor toho, jak funguje ty modulární syntezátory. A nakonec musela jsem se rozhodnout, jak to udělám, takže já jsem si vymyslela takový systém, že mi ty noby, které jsou tady, připomínaly ty tečky u té mřížky, takže vlastně já jsem si vytiskla na 3D tiskárně ty noby, které by se dala tou gumičkou udělat nějaké písmo. Takže vypadá to tahle a pak ještě k tomu jsem chtěla udělat nějakou reprezentaci toho písma, což jsem dělala ve Figmě a protože v tu dobu nebyly možná skoro žádné pluginy na to, jak to udělat, takže jsem to musela udělat postupně přes Smart Animate a tak dále, což byla pro mě taky docela výzva, protože
nebyly na to žádné tutoriály. A pak jsem zkoušela taky, jak udělat, zkoušela jsem ty MIDI kontrolery, které taky fungovaly, že můžete si tohle všechno připojit k jakémukoliv objektu a z toho vznikal zvuk. Pak další věc, to byla, měli jsme udělat nějakou knížku a vznikl takovýhle objekt. Teď vysvětlím, proč tahle vypadá. Ten je celkově udělaný v touch designeru. Já mám docela ráda přírodu a vlastně já jsem měla takový pocit, že po několika hodinách práci u kompu já jsem se nemohla soustředit na tu přírodu, nebo to vypadalo nějak zvláštně, tak já jsem se rozhodla udělat na ty fotky přidat nějaký efekt, který vlastně odkazuje na ten pocit, který jsem měla v tuhle chvíli. Takže nejprve udělala jsem ty fotky, pak jsem chtěli, aby tam trávili čas nějakým a něco způsobem upravila v tom touch designeru. A ta fotka je velká zvětšenina, to je jedno, ale co na ní je obrovský murál, který jsem z toho jsme tam vyvapkovali do té střechy. Vlastně tam je prostě třeba 70 let lišejníků a my jsme si řekli, že vapka je úplně skvělý médium, když jsme fotografové. Tady byl k tomu ještě futrál, tak jsme tam prostě, má to asi 150 metrů čtverečných, ta věc, on to nevypadá, ale je to docela velký. A podle takových šablon jsme tam převzali jinou plastiku, která je na ekvivalentním baráku třeba 500 metrů od toho, akorát je vertikálně, ne horizontálně. To z 5 částí, které jsem mohla pak slepit to jako největší věc, kterou jsme se jako celou tu výstavu věnovali, neukázat, protože od těch vitrín není vidět, tak jsme jenom vyfotili, ale kdo na ní opravdu kouká, jsou ty lidé bydlej, protože přímo vlastně jakoby tenhle ten pohled je asi z 9. patra toho paneláku, kdy na ní denně kouká prostě z ložnice 700 lidí, kteří tam bydlej a nám přišlo super tam dát něco, na co by se možná mohli radši koukat, než na špinavou střechu od lišejníku. No. Rozšířenou realitu, Můžem dál? Kde můžete naskenovat ten QR kód tohle byla ta a výstava, no, jakože to tam vlastně byla, na to jsme taky dělali. Animace těch fotek, které jsem na základě toho jsme šli komunitní dny tam, což je vlastně něco, čemu se věnujeme trochu teď. Nějaký jako péči o ten prostor, která já jsem se asi říkala, nemusí na Instači být světoborná a vyřešit jako všechny problémy, které vyvstávají ve společnosti teď, ale je to nějaká naše snaha se kontinuálně něčemu věnovat. Takže já jsem se rozhodla. Asi bychom se podepsali pod to, že to může pomoct, jo, že prostě to, že tam něco děláme a nemusí to být velký a potkáváme se s lidma a jsou to naši kámoši a něco tam dělají a my tam něco děláme a třeba to po těch dnech je možná o trochu hezčí, než to bylo předtím. A pak je asi super. To upravovat, nebo už máte nějaký objekt, který můžete taky upravit. To je za nás v podstatě všechno. A to je vlastně, samozřejmě budeme hrozně rádi, když se k nám jakoukoliv cestou dostane to, co jste vy dostali. Třeba to vyfoťte nebo pošlete nám to, nebo nám to ukažte a přijďte se pochlubit rovnou. Který vlastně můžu cokoliv udělat s tím obrázkem. To je asi tak všechno, moc děkujem. Tady jsou ukázky toho, co jsem taky zkoušela udělat. A ještě jsem v procesu toho, že zkouším různé efekty a další věci. Já jsem to dělala vlastně v P5 a taky v Processingu, což má jazyk JavaScript a docela mě to baví. Ještě jsem vlastně v procesu, nevím, jak dlouho ještě bude mě to bavit, ale jakoby si myslím, že to není konec. Ale jak můžete vidět, prostě po té prezentaci bavily mě hrozně moc věci a zajímá mě to a snažím se, aby ten design byl užitečný a funkční a taky pro ty lidi, kteří by chtěli taky do toho se pustit. A to je všechno. Děkuji moc.